Tak já mám velkou radost, že dnes k rozhovoru můžu přivítat paní Lenku z Jihlavy, se kterou jsem měla možnost se poznat již před téměř 2 lety, kdy se prostřednictvím projektu Nesoudíme, pomáháme obrátila na linku pomoci. A tak bych si ji ráda zeptala, Hani, co vás přivedlo, nebo jak jste se vůbec dostala k tomu, že se obrátila na prostřednictvím teda projektu Nesoudíme, pomáháme na linku pomoci Hnutí pro život. Potkala mě taková nemilá věc, že jsem pracovala v Německu a jako řidič kamionu jsem zaměstnala tady oznámila těhotenství, kdy on mě bezprostředně po tom oznámení propustil. A tu chvilku jsem v podstatě se dostala do problému s prokazováním zaměstnání nebo kdo mě bude platit mateřskou, rodičák a podobně. No a když jsem začala řešit situaci, jak dlouho to bude trvat, ten soudní spor v Německu, tak jsem narazila na to, že Česká republika mi není schopná nějak pomoct, protože nejsem v českém systému. No a tak jsem hledala cesty, jakým způsobem předejít tomu, že bude muset rozprodávat vlastní majetek. A náhoda byla obrovská to, že manžel donesl domů letáček, který by normálně nedonesl. A já, když jsem ho proštudovala, tak tam bylo čekáte nečekané dítě, kdy já čekala vytoužený dítě, který jsme teda úplně nečekali, protože jsem podle lékařů měla problém počít. A tak jsem se rozhodla na linku pomoci Hnutí pro život projektu Nesoudíme, pomáháme zavolat. V podstatě jsem neočekávala nic, protože jsem nikdy nežádala. Říkala jsem si, že prostě pokud mi nepomůže Česká republika, tak už nikdo. A bylo pro mě obrovským překvapením a upřímně štěstím, když se mi dostalo poslechu. Že vůbec nikdo poslouchal, co se mi stalo, protože všichni kroutili hlavou jenom nad tím, že z toho, to je bezvýchodná situace. Nikdo mi nedokázal říct, co mám dělat. A tady nejenom, že mě motivovali k tomu pokračovat dál, nevzdávat se, tak i co potřebujete. Co bylo nejnutnější v tom začátku, tak bylo ta péče o to miminko, který se mi teda Pavlík narodil 4. září, tak takový ty nejnutnější věci, jako jsou plínky, nějaké oblečení jsme dostali, později i hračky, protože to jsou takové ty věci, které můžete opominout, co se týká nákupu, protože jsme měli co dělat, aby jsme vyšli, měli jsme hypotéku, různý jo, náklady kolem normálního běžného života, pojištění, protože nejsme s manželem nejmladší, takže psychická podpora, materiální pomoc, jistota toho, že na to nejsme s manželem sami. Ukážeš, kam patří autobus? Řekněte, kam patří autobus? Nová ta. Jo. Takže ta zkušenost je, ale nikdy ne profesionálně. Jakoby, že bych se do toho zabředla nějak, pokud nám nějak pomoc a furt se čeká na rozhodnutí soudu. A opět. Já mám ale ruce z auta. Pojď se pohledu, nás se vyčistí. To mám na sebou, dokážeme s tím To jsi pěkná. Tak ona zase, že jo, jste vysvětlili. To je co, Edmar? Tak to se hezky poslouchá, mám radost, že jsme vám takhle mohli pomoct. A no, vlastně dneska už máte děti 2. A my jsme zůstávali v kontaktu vlastně po celou dobu od toho prvního těhotenství. A vlastně i díky tomu, že jsme tak nějak pořád komunikovali, co konkrétně byste se potřebovali, když ta situace a ten soud v Německu se pořád, nebo teda to soudní řízení se táhne, vy jste pořád v podstatě znevýhodněný v tom našem systému, tak jsme se dostali až k tomu, že vlastně jste získali úžasnou pomocnici přímo tady z Jihlavy, která se stala prakticky vaší babičkou. Ano, náhradní babičkou. Paní Dáša je úžasná osoba, kdy Pavlík to z ní úplně cítí, protože se viděli poprvé. Tak se na ní hned usmíval, chodil kolem ní, už jako se jí dotýkal, přišla po druhý, tak to už se za ní rádoby hrnul. A po třetí, když prostě jsme řekli, přijde babička, běžel ke dveřím, pak si ho vlastně zkusila odvíct domů, aby
si ho mohla vzít potom při porodu s Haníčkou vzít jako k sobě. A ona říká, on ani jedinkrát nezaplakal. On opravdu s ní je nadšený, takže ona si ho vzala do náručí, když jsem ho dovezla, on mi udělal pápa a mami a já odjela a jako jsem u babičky. Šťastný, ano, takže pak jsme pro něj přijeli, on zase normálně za mnou, babičce zamával. Prostě nádherným, přirozeným způsobem, žádným nutřením. Ona je prostě sluníčko, ona je prostě neuvěřitelně úžasná osoba. To je vlastně to, co vám vlastně taky pomáhá, že vlastně víte, že když potřebujete k doktorovi, potřebujete cokoliv zařídit, takže tam máte vlastně někoho, kdo vám pomůže. A to zase vlastně prostřednictvím toho, že jste se kdysi dávno obrátila na linku pomoci. Určitě. A my když jsme zvažovali, kdo nám bude hlídat, až půjdeme do porodnice s Haničkou, tak jsme brali jako rodinu, jo, nejbližší kamarády a podobně a opravdu jsme se shodli s manželem, že nejvíc klidně se budeme cítit, když bude právě s paní Dášou. Protože ona s ním tak krásně umí zacházet a na něm je opravdu vidět, jak je s ní šťastný. To je krásný. Je jako úžasné svědectví a já si vzpomínám, když jsme spolu měli možnost komunikovat a pamatuju si jedný z vašich prvních slov, že jste říkala, já jsem vždycky každému pomáhal a teď prostě mi nikdo nepomůže. Ano, a to je jeden z důvodů, proč jsem se bála říct si o pomoc, protože každý mě zná jako hrozně silnou osobnost. Měla jsem stavební firmu, jezdila jsem s kamionem na motorce, prostě vždycky jsem měla. Vždycky jsem měla peníze, několikrát si ode mě i kamarádky půjčily s tím, že byl problém a do dneška je problém, aby mi to vrátili, takže bohužel jsem zacházela až do takových extrémů, že to prošlo soudníma stáníma a ve chvíli, kdy jsem se dostala do problému já, tak všichni jako vlastně tomu nevěřili, protože, nebo nevěřili, oni to nechtěli slyšet, protože teď ty jsi vždycky měla a teď si tady jako chceš hrát na to, že nemáš a nikoho nezajímalo to, že to není moje vina třeba, jo? že jsem nemusela udělat vlastně vůbec nic špatného na to, abych oznámila úžasnou věc, jsem těhotná, čekám dítě a tím vlastně mi zastavili finanční přítok peněz. A vlastně zaměstnavatel, pokud se nemýlím, vám tenkrát dal na výběr, že buď budete pokračovat v těhotenství a nebudete mít práci? A tohle to řekl, vlastně, když mě propouštěl, protože oficiálně u soudu se řeší, že já těhotenství neoznámila. Ale u toho stolu, když jsme seděli, dostal veškeré informace přes toho překladatele, který to zase popírají, tak mě u stolu řekl, že nebude brát zřetel na to, že jsem těhotná, že buď chci jezdit, a nějak to udělám, anebo ukončíme pracovní poměr. Jasně. A já jsem mu vlastně ukázala v německém zákoníku, že mě propustí jako těhotnou z důvodu těhotenství nemůže, tudíž on to postavil do fáze, vy jste nám to neřekla, já ukončuju pracovní poměr z důvodu nadbytečnosti. A pořád se to vlastně řeší. Pořád se to táhne, pořád to není. Už je to vlastně 2 roky, co mě propustili a pořád není vyřešeno. Tak vy jste začala rozvíjet myšlenku, když mě takhle prostě bylo pomoženo, já chci pomáhat dál a vnímám, že i v mém okolí je spousta vlastně podobných příběhů, nebo ne podobných příběhů ve smyslu soudu s Německem, ale lidí, kteří nejsou sociálně nízké skupiny, ale dostali se do těžkých životních situací a potřebují pomoc. A ve vás to tak zarezonovalo, až jste si vymyslela, řekněte mi. A něco jste vymyslela? Vymyslela jsem projekt Piškutek a jeho dobrý skutek, který by se právě zaměřoval na pomoc rodinám, nejenom maminkám, ale rodinám, kteří se dostali do nečekané situace. Nemusí to být úplně jak hnutí pro život s narozením miminka, ale to, že v životě přichází prostě situace, kdy dneska jste úplně normální fungující rodina, normální fungující vydělávající lidi a může přijít cokoliv, co vám najednou zastaví ten příjem těch peněz, nebo jeden z rodičů onemocní, takže se vlastně ten druhý musí zůstat doma, aby se vlastně staral jak o toho partnera, nebo o ty děti. A najednou ty lidi jsou bez peněz. A museli by se zbavovat vlastního majetku k tomu, aby přežili to nejhorší období. A protože tohle, co se stalo mně, mám auto, mám byt, a všude vám řeknou, vy máte, prvně se zbavte všeho, co máte, co je hodnoty, co můžete prodat a pak vám pomůžeme.
A já si nemyslím, že je to takhle správně. Já si myslím, že by se mělo pomoct těm lidem udržet tu jejich, já nevím, jaký použít slovo, ale finanční jistoty, který mají vlastně, že se nezbavujou toho svého majetku kvůli tomu, aby přežili. Pomoc jim udržet tu jejich, já se omlouvám, nevím to slovo. Životní standard? Ano, životní standard, aby neklesli na úroveň lidí, kteří znovu potom budou muset nakupovat věci, které se teď zbavují, aby přežili, tak jo, třeba auto. Teď prodám auto, protože teď ho nepotřebuju, ale přitom vám to v životě způsobí spoustu komplikací bez auta. Jo. Takže já bych hrozně ráda pomáhala lidem, kteří teď se dostali do nečekané situace, která má určitý interval období trvání. U mě to trvá 2 roky, může se zdát někomu dlouho, někde to může trvat 5 let. Nějaký rekonvalescence, léčba a podobně. A tohle je věc, kterou nedokáže podle mě v České republice, a jsem toho důkazem, řešit nikdo. Teď hned potřebuji pomoc. Možná to mě tak jako evokuje otázku, když bych se vrátila vlastně k tomu, kdo teda vám mimo Hnutí pro život ještě pomohl? Nikdo. Všichni mě říkali, vy nemáte nárok, protože německý soud nerozhodl. Vy nemáte nárok, až rozhodne soud. Že patová situace, rozumím. Patová. My vám nemůžeme nic dát, protože nemáte nárok. Nemáte na základě čeho, když budu mluvit o České republice, nemáte na základě čeho požádat, protože vy pracujete v Německu. A dokud nerozhodne soud jinak, tak pořád budete v Německu. Tak to je pravdu. A to jsou zkušenosti. Ale zase, když bych to vzala nazpátek, jsme se o tom spolu bavili, že když před těma 2 lety jste to vnímala jako největší tragédii svého života, nemyslím samozřejmě těhotenství, ale to vlastně, že jste bez práce, bez peněz, úplně na dně v podstatě. A když to vidíme teď s tím Piškůtkem, s tím spolkem, vím, že už jste tak jako naznačovala, že v podstatě začínáte být za to vděčná nějakým způsobem. Pochopila jsem to správně? Určitě, protože se ukázalo, že všechno špatné v životě vede k něčemu většímu. A tím, že se mi v Německu stalo tohle, tak jsem vlastně narazila na to, kde je podle mýho názoru díra v českém systému. A to je ta okamžitá pomoc, ne za měsíc, ne po vyplnění žádostí. Prostě teď, v tuhle chvíli se mi něco stalo a já teď potřebuji pomoc. Ale vy jste mi připomněla s tím každé zlé je něco dobré, že v podstatě jsme zapomněli na jednu důležitou osobu vašeho života, to je manžel, který vlastně pořád stojí po vašem boku a to, co některé naše klientky bohužel nikdy nezažijí, že jste měla podporu vlastně dlouhodobou manžela, že jste se drželi navzájem a že vás podporuje vlastně i teď pro ten spolek a i spousta dalších firm a tak dále podporuje vás, takže to je taky nesmírně zapomenout na vašeho manžela. Bez mýho manžela bych rozhodně takhle daleko, kde jsme teď nedošla, protože on opravdu je člověk, který taky má prostě ty hodnoty postavený tak, že jsou tady lidi, kteří potřebují pomoct, i když my jsme na tom nebyli úplně dobře, tak vždycky, když se někdo ozval a my jsme měli z čeho, tak manžel okamžitě, hele, neváhej, pošli mlíko, jo, pošli nákup rohlík, jo, jakoby do dopravce. A takže on je tahoun, stejně jako já. Je tolik zvířat. On je hrozně šikovný. Tak, miláčku, kam to patří? Ukážeš to? Když on je tady. Ne. Člověk musí porozumět, aby ji dokázal pochopit. Prožila si toho strašně moc. Mraky věcma prostě se prokousala, jo. Hodně problémů, ale i takových těch radostí. Takže má to hodně za sebou. No a tím prostě ona sama ví, co je pro ní vlastně v tu chvíli dobrý. Já jsem si teda na to taky musel chvíličku zvykat, protože nejsou takovýhle lidi normálně. Ale když ona se za něco postaví, tak vím, že to za to stát bude. To bych za ní nestal já.
To je hezký. A měl jste někdy pocit, že už toho má fakt jako plný zuby, že už to nedá, že třeba co jenom vědí, byly ty situace, kdy opravdu to bylo takhle, hodně těžké. Než by to měla plný zuby, sedla si, utahaná jako vozejk nebo to, ale nikdy neřekla, končím, zvládám to, neudělám. Dál nejdu. Ne. No ta síla, že vlastně i... Ona žene každýho dál, sama prostě jako na tímhle nepřemýšlí. Když něco rozjede, tak to prostě dotáhne do konce. Nám se super ráno stává, protože zase se těšíme na to, koho poznáme. Protože díky tomu projektu jsme poznali spoustu úžasných lidí jako dárců, tak i těch maminek, kteří potřebují pomoc. A krásně se nám večer usíná, vždycky, když se nám něco povede vyřešit, někoho nabít. Protože ještě už jsem si vzpomněla, my když jsme spolu vlastně mluvili, tak vy jste mě hrozně rozsvítili den, když jsme spolu mluvili, tak já jsem vždycky byla sklesla, že přišel třeba nějaký dopis z Německa, když jsem vám zavolala, tak vy jste mi vlastně nakopnuli den, jako nevzdávej se. A tohle to je to, co chci dávat dál. To je to, co jsem chtěla. Ve spolupráci s Hnutím pro život. Ano, ve spolupráci s váma. Ano, ve spolupráci s váma, protože vy jste mi ukázali to, jak málo pro někoho stačí, aby jste mu dali další sílu. A když jste za mnou tenkrát přijela a odjela jste, tak já jsem najednou cítila jaký hrozný pokoj. A tohle to je to, co já chci dávat těm maminkám. Nejenom naději, sliby, ale plnit jim je. Konkrétní pomoc, ano. Co děláme my. Ano, to, co dělá Dary. A když bych, mě samozřejmě často trápí a často jsme různě hnutí pro život, kde se lidí nepomáháme, propírání, že nepomáháme a že jsme jenom ty, kteří chtějí zakázat potraty. Je to pořád dokola, mě to mrzí, protože samozřejmě doprovázíme mnoho žen, maminek, rodin, sama i toho důkazem. Máte nějakou takovou i pozitivní zprávu vy pro třeba ženy, které se potkají s informací, jsou nečekaně těhotné a potkají se s informací, no ty vás tam se neobracejte, ty vás za každou cenu budou chtít nutit k tomu, abyste si dítě nechala. Vy jste, máte zkušenost dvouletou s námi, nutili jsme, nebo měla jste pocit nějaké manipulace někdy, nebo co byste vzkázala naopak těm, kteří říkají, že nepomáháme? Tak rozhodně jsem neměla žádný pocit manipulace. Rozhodnutí je nechat si dítě, si myslím, že je na každý mamince. Já jsem od vás cítila oporu v tom, kdyby měl být problém nechat si dítě v materiální pomoci, tak jsme tady. Takže když jsme zjistili, protože jsme chtěli druhý miminko, nebo holčičku, Haničku, tak když jsme zjistili, že čekáme Haničku, tak 100% bylo super, je to velice rychlý teda, ale na druhou stranu dalších 50% nemít strach do toho jít, protože samozřejmě jsou malý oba dva, takže to je náročný. Bylo to, že když bude nejhůř, tak zvednu telefon a zase mi rozsvítíte den. A můžu si říct jako o pomoc, jako opravdu teď jsme nevyšli z toho důvodu, pomůžete nám. To bylo to, protože loni, když jsme začali, nebo když jsme čekali Haničku, tak jsme ještě o Piškutkovi v takovým reálným čase neuvažovali, to začalo někdy v září, o spolku, ano. Takže vlastně tohle o Hanice jsme se dozvěděli v červnu a v tu chvilku, když se řešilo nechat, nenechat, tak bylo, je to moc rychle za sebou, nemáme příjem peněz, protože německý soud se pořád tahne, ale já jsem prostě věděla, že nesoudíme, pomáháme, tady je a když bude potřeba, tak mi zase pomůže. A já si myslím, že to je úplně krásná tečka, že doufám, že i tím naším rozhovorem, za který vám nesmírně ani děkuju, jsme nějaké další mamince nebo rodině taky rozsvítili. Budeme se snažit rozsvícovat dny. Děkuju, ať se daří. Děkuju moc. Okay.